Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 9. kapitole, kterou jsme zasvětili úvodu do infinitesimálního počtu, kde infinitesimální počet je souhrnný název pro diferenciální a integrální počet. Třetí odstavec této kapitoly věnujeme řadám. Druhý pododstavec třetího odstavce se zabývá řadami s nezápornými členy. A ve třetí části druhého pododstavce se budeme věnovat dalším příkladům. Příklad první. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna ze zlomku, kde čitatel je n na druhou plus n, nejmenovatel je 3 na n plus 1. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí, že zlomek n na druhou plus n, to celého jméno 3 na n plus 1, je větší než 0, tedy jde o řadu s kladnými členy. Použijeme podílové kritérium pro konvergenci řad a spočteme limitu pro n jdoucí k nekonečnu a s indexem n plus 1, to celého jméno a s indexem n. To je limita pro n jdoucí k nekonečnu ze složeného zlomku. Čitatel je zlomek, kde v čitatel je n plus 1, to c na druhou, plus n plus 1, to je čitatel, vejmenovatel je 3 na n plus 1 plus 1. A vejmenovatel složeného zlomku je opět zlomek, kde je v čitatel n na druhou plus n, vejmenovatel je 3 na n, to c plus 1. Upravíme složený zlomek a n plus 1 umocníme na druhou a dostáváme, že to je limita pro n jdoucí k nekonečnu. 3 na n plus 1 je v čitateli, ve jmenovateli je 3 na n plus 1 plus 1, to je první zlomek, krát zlomek, kde v čitateli je n na druhou plus 3n plus 2 a ve jmenovateli je n na druhou plus n. V prvním zlomku vytneme 3 na n, protože 3 na n plus 1 je 3 na n krát 3, takže vytneme 3 na n a dostaneme, že to limita pro n jdoucí k nekonečnu ze zlomku 1 plus 1 lomeno 3 na n je v čitateli, ve jmenovateli je 3 plus 1 lomeno 3 na n krát druhý zlomek a to je n na druhou plus 3n plus 2, to je lomeno n na druhou plus n. 1 lomeno 3 na n můžeme vyjádřit jako 1 třetina na n, to je geometrická posloupnost prvním členem 1 třetina a kvocientem 1 třetina, takže její limita je rovna 0. Takže proto dostáváme z prvního zlomku 1 plus 0, to celé lomeno 3 plus 0. Druhý zlomek je racionální funkce, stupeň čitatele je stejný jako stupeň jmenovatele, limita je rovna podílu koeficientů u nejvyšších mocnin n, to je jednička. Takže to je 1 třetina krát 1, to je 1 třetina, to je menší než 1. Takže podle části A podílového kritéria pro konvergenci řad je řada suma n od 1 do nekonečna n na druhou plus n, to celé lomeno 3 na n plus 1, konvergentní. Příklad druhý. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna, závorka. Zlomek, kde v čitateli je dvojka, ve jmenovateli 5 na n plus 1, plus druhý zlomek, kde v čitateli je závorka, 2n, konec závorky, to co je faktoriál, je v čitateli a ve jmenovateli je 2 na n plus 1, konec závorky. Přepíšeme suma n od 1 do nekonečna, závorka. 2 lomeno 5 na n plus 1, to celé plus zlomek, závorka, 2n, konec závorky, faktoriál, to celé lomeno 2 na n plus 1, konec závorky. To roztrhneme na dvě samostatné řady, takže to je suma n od 1 do nekonečna 2 lomeno 5 na n plus 1, plus suma n od 1 do nekonečna ze zlomku, závorka, 2n, konec závorky, faktoriál, to celé lomeno 2 na n plus 1. Suma n od 1 do nekonečna 2 lomeno 5 na n plus 1 je geometrická řada s první člen 2 pětiny a kocientem 1 pětina. Protože 1 pětina je prvek otevřeného intervalu minus 1, 1, je
Tato geometrická řada konvergentní a platí, že suma n od 1 do nekonečna 2 lomeno 5 na n plus 1 se rovná 2 pětiny, to celé lomeno 1 minus 1 pětina. Takže to jsou 2 pětiny lomeno 4 pětinami, když upravíme složení zlomy, tak jsou to 2 čtvrtiny a to je 1 polovina. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí závorka 2n, konec závorky faktoriál, to celé lomeno 2 na n plus 1 je větší než 0. Tedy suma n od 1 do nekonečna, závorka 2n, konec závorky, faktoriál, to celé lomeno 2 na n plus 1 je řada s kladnými ceny. Použijeme podílové kritérium pro konvergenci řad a spočteme limitu pro n jdoucí k nekonečnu a s indexem n plus 1 lomeno a s indexem n, což je limita pro n jdoucí k nekonečnu ze zlomku. V čitateli je zlomek, který má v čitateli závorku, dvakrát závorka n plus 1, konec závorky, konec druhé závorky, faktoriál. A ve jmenovateli je 2 na n plus 2. A ve jmenovateli tohoto složeného zlomku je zlomek, který má v čitateli závorka 2 n, konec závorky, faktoriál, to se lomeno 2 na n plus 1. Upravíme složený zlomek a také dvakrát n plus 1 je 2 n plus 2. Takže dostane, že to je limita pro n jdoucí k nekonečnu 2n plus 1 lomeno 2n plus 2 krát zlomek 2n plus 2 faktoriál lomeno závorka 2n konec závorky faktoriál. 2n plus 2 to, co je faktoriál, můžeme upravit jako závorka 2n plus 2 krát závorka 2n plus 1 krát závorka 2n konec závorky faktoriál. A 2n plus 2 můžeme vyjádřit jako 2n plus 1 krát 2. Takže 2n plus 1 zkrátíme, 2n faktoriál zkrátíme a dostaneme, že to limita pro n jdoucí k nekonečnu ze zlomku v čitateli je závorka 2n plus 2 konec závorky krát závorka 2n plus 1 konec závorky, to celé lomeno 2. Limita čitatele je nekonečno krát nekonečno, to je nekonečno, ve jmenovateli je dvojka, takže nekonečno lomeno 2, takže to je nekonečno. Nekonečno je určitě větší než 1. Proto podle části B podílového kritéria pro konvergenci řad je suma n od 1 do nekonečna ze zlomku závorka 2n konec závorky a faktoriál to celé lomeno 2 na n plus 1 rovno nekonečnu. Takže tato řada diverguje k nekonečnu. Tedy suma n od 1 do nekonečna závorka. První zlomek je 2 lomeno 5 na n plus 1, to celé plus zlomek, závorka 2n, konec závorky, faktoriál, to celé lomeno 2n plus 1, konec závorky, to se rovná suma n od 1 do nekonečna 2 lomeno 5 na n plus 1, plus suma n od 1 do nekonečna ze zlomku závorka 2n, konec závorky, faktoriál, to celé lomeno 2 na n plus 1, to se rovná 1 polovina plus nekonečno, to je nekonečno, tudíž diverguje řada suma n od 1 do nekonečna závorka 2 lomeno 5 na n plus 1, to je plus závorka 2n konec závorky faktoriál, to je v čitateli, vyjmenovateli 2 na n plus 1 konec závorky a to je řada diverguje k plus nekonečno. Příklad třetí. Vyšetříme konvergenty řady suma n od 1 do nekonečna a n, kde pro všechna kladná přirozená čísla n je a n rovno 1 lomeno n na druhou, jestliže n je liché, a 1 lomeno 2 na n, to jestliže n je suzé. Použijeme srovnávací kritérium. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí a n je větší než 0. 1 lomeno n na druhou je menší nebo rovno 1 lomeno n na druhou a 1 lomeno 2 na n to je menší nebo rovno 1 lomeno n na druhou. Proto a n je menší nebo rovno 1 lomeno n na druhou. Víme, že řada suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n na druhou je podle integrálního kritéria konvergentní. Proto je řada suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n na druhou konvergentní majorantou řady s nezáporným vyčlením suma n od 1 do nekonečna a n. Tudíž podle části A srovnávacího kritéria musí být řada suma
n od 1 do nekonečna a n rovněž konvergentní. Takže i taková řada, která má poněkud zajímavě definovány členy, že je rozdíl mezi lichými a sudými sčítanci této řady, tak se dá poměrně jednoduše zjistit, jak je to její konvergentní. Příklad čtvrtý. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna, závorka, 3 na 1 lomeno n, to co je minus 1, konec závorky, to co je na n to. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí závorka 3 na 1 lomeno n minus 1, konec závorky, to co je na n to je větší než 0, tedy jde o řadu s kladnými členy. Použijeme odmocninové kritérium pro konvergenci řad, což vyplývá z toho, jak vypadají sčítanci, a spočteme limitu pro endoucí k nekonečnost nt odmocnit a n. To je limita pro endoucí k nekonečnost nt odmocnit, závorka 3 na 1 lomeno n minus 1, konec závorky, to je na n tou. Nta odmocnost a na n tou je a, takže to dostane, že to je limita pro endoucí k nekonečnost, závorka 3 na 1 lomeno n, to je minus 1, konec závorky. To se rovná 3 a v exponentu je 1 lomeno nekonečném, minus 1, 1 lomeno nekonečném je 0, takže 3 na 0 to je 1, takže dostane, že to je 1 minus 1, když se rovná 0, a to je menší než 1. To již podle části A odmocninového kritéria pro konvergenci řada, suma n od 1 do nekonečna, závorka 1, 3 na 1 lomeno n, to co je minus 1, konec závorky, to co je na n tou, je konvergentní nebo konverguje. Příklad pátý. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna, 1 lomeno závorka, 3 minus závorka, minus 1, konec závorky na n tou, konec závorky znovu na n tou. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí 1 lomeno, a to je 3 minus 1 nebo plus 1, to co je na n to, takže všechny sčítanci řady jsou kladné, takže jde o řadu s kladnými členy. Je-li n liché, potom 1 lomeno závorka 3, závorka minus 1, konec závorky na n to, konec závorky na n to. Minus 1 na n pro n liché je minus 1, takže to je 3 plus 1, to co je na n, takže to je 1 čtvrtina, 1 našli na n, takže 1 čtvrtina na n, a to je určitě menší nebo rovno 1 polovině na n. Je-li n sudé, potom 1 lomeno závorka 3 minus závorka minus 1, konec závorky na n, to co je znova na n. Minus 1 na n je v tomto případě plus 1, takže ve jmenovateli je 3, minus 1, to co je na n, takže to je 1 lomeno 2 na n, a to je menší nebo rovno 1 polovina, to co je na n. Řada suma n od 1 do nekonečna 1 polovina, to co je na n, je geometrická, s prvním členem 1 polovina a kvocientem 1 polovina. Všech kvocient 1 polovina patří do otevřeného intervalu minus 1, 1. Je tato řada konvergentní, nebo tato geometrická řada. Z těchto skutečností vyplývá, že řada suma n od 1 do nekonečna 1 polovina na n je konvergentní majorantou řady suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno závorka 3 minus závorka minus 1 konec závorky, to je na n, konec závorky, to je na n. Podle části A srovnávacího kritéria dostane, že řada suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno závorka 3 minus závorka minus 1 konec závorky na n, konec závorky na n konverguje. Příklad šestý. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna závorka, v té závorce je zlomek n minus 1 lomeno n plus 1, konec závorky, to co je na n tou.
Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí, že závorka n minus 1 lomeno n plus 1 na n to je větší nebo rovno 0. Že pokud za n zasadíme jedničku, to dostane právě 0, takže jde o řadu s nezápornými členy. Začneme s úpravy. S úpravami první střítanec je určitě 0, jak jsme si řekli. Takže to je suma n od 1 do nekonečna, závorka n minus 1 lomeno n plus 1, to je na n to. To můžeme napsat, že to je suma n od 2 do nekonečna. Závorka n minus 1 lomeno n plus 1, to je na n to. To je suma n od 2 do nekonečna. Závorka, zlomek n plus 1 lomeno n minus 1, konec závorky, to je na minus n to. Teď n minus 1 nahradíme m. Takže vyjmenovatel je m, čitatel je jo, n se rovná m plus 1, takže to bude m plus 2. A v exponentu, protože n se rovná m plus 2, bude minus m minus 1. Takže to suma m od 1 do nekonečna, závorka m plus 2 lomeno m, konec závorky, to je minus m minus 1. Jo, takže jsme zvolili substituci, jak jsme uvedli, m se rovná n minus 1, takže n se rovná m plus 1. Použijeme nutnou podmínku konvergence řady a dostáváme. Limita pro n jdoucí k nekonečnost a n je limita pro n jdoucí k nekonečnu m plus 2 lomeno m, to je na exponent minus m minus 1. Využijeme vlastnosti záporného exponentu, ale se že to je limita pro m jdoucí k nekonečnu jedna plus 2 lomeno m, konec závorky na m plus první, to je limita pro m jdoucí k nekonečnu 1 lomeno 1 plus 2 lomeno m, to je na m tou, krát 1 plus 2 lomeno m, konec závorky. Limita pro m jdoucí k nekonečnu 1 plus a lomeno m na m tou se rovná e na m tou, takže to je a se rovná dvěma. Takže dostáváme, že limita čitatele je jednička, limita prvního členu vyjmenovatel je e na druhou, limita druhého členu vyjmenovatel je jednička. To se rovná 1 lomeno e na druhou, to je různé od nuly. To je řada suma n od 1 do nekonečna, záborka n minus 1 lomeno n plus 1, to je na n, to není konvergentní. Protože jde o řadu skladnými členy, je suma n od 1 do nekonečna, závorka n minus 1 lomeno n plus 1, konec závorky, to je na n, to rovná nekonečnu. Takže tato řada diverguje a diverguje k nekonečnu. Příklad první. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna ze zlomku sinus argumentu 1 lomeno n, to je lomeno n. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí, 1 je menší nebo rovno 1 lomeno n, to je větší než 0. Proto 0 je menší než sinus 1 lomeno n a to je menší nebo rovno 1 lomeno n. Že v intervalu 0, 1 je sinus x menší nebo rovno x. Proto pro každé kladné přirozené číslo n je 0 menší než sinus 1 lomeno n, to je lomeno n, to je menší nebo rovno 1 lomeno n lomeno n, což se rovná 1 lomeno n na druhou. Víme, že řada suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n na druhou je podle integrálního kritéria konvergentní. To jest vyplývá, že řada suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n na druhou je konvergentní majorantou řady nezápornými členy, suma n od 1 do nekonečna ze zlomku sinus argumentu 1 lomeno n, to celé lomeno n. Proto podle části a srovnávacího kritéria je řada suma n od 1 do nekonečna sinus argumentu 1 lomeno n, to celé lomeno n, konvergentní. Příklad 8.
vyšetření konvergenci řady, suma n od 1 do nekonečna druhá odmocna n lomeno n na druhou plus 1. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí druhá odmocna n lomeno n na druhou plus 1 je větší než 0. Tedy jde o řadu s kladnými, tedy i nezápornými členy. Zcela jistě pro všechna kladná přirozená čísla n je n lomeno n na druhou plus 1 větší nebo rovno n lomeno 2 krát n na druhou, což je 1 polovina krát 1 lomeno n. Proto druhá odmocnina ze zlomku n lomeno n na druhou plus 1 je větší nebo rovno 1 lomeno druhá odmocnina ze 2 krát 1 lomeno druhá odmocnina z n. Řada suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno druhá odmocnina n podle integrálního kritéria diverguje k nekonečnu. Proto i suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno druhá odmocnina ze 2 krát 1 lomeno druhá odmocnina n diverguje k nekonečnu. Tato řada je divergentní minoranta řady suma n od 1 do nekonečna druhá odmocnina ze zlomku n lomeno n druhou plus 1. Proto podle části B srovnávacího kritéria řada suma n od 1 do nekonečna druhá odmocna n lomeno n na druhou plus 1 diverguje a součet suma n od 1 do nekonečna druhá odmocna n lomeno n na druhou plus 1 je roven nekonečnu. Takže tato řada diverguje k nekonečnu. Příklad 9. Vyšetříme konvergenci řady. Suma n od 1 do nekonečna ze zlomku druhá odmocnost n plus 1 minus druhá odmocnost n to celé lomeno n. Určitě pro každé kladné přirozené číslo n platí druhá odmocnost n plus 1 minus druhá odmocnost n to celé lomeno n je kladné. Teď jde o řadu s kladnými, tedy i nezápornými členy. Zcela jistě pro všechna kladná přirozená čísla n je druhá odmocnost n plus 1 minus druhá odmocnost n to celé lomeno n, pokud tu řadu rozšíříme druhou odmocninou z n plus 1 plus druhá odmocnina z n dostáváme, že to je zlomek n plus 1 minus n, to celé lomeno n krát závorka druhá odmocnina z n plus 1 plus druhá odmocnina z n. Pokud exponent o trochu zmenšíme, tak vlastně příslušný zlomek zvětšíme, takže čitatel jednička vyjmenovateli druhou odmocninu z n plus 1 nahradíme druhou odmocninu z n, takže dostáváme, že to je 1 lomeno n krát závorka druhá odmocnina z n plus druhá odmocnina z n. Takže tady máme 2krát n krát druhá odmocnina z n, takže ve jmenovateli je 2krát n na 3 poloviny, takže dostane zlomek 1 lomeno 2krát n na 3 poloviny. Řada suma n od 1 do nekonečna n na 3 poloviny podle integrálního kritéria konverguje, proto i 1 polovina krát suma n od 1 do nekonečna 1 lomeno n na 3 poloviny, což se rovná 1 lomeno 2 krát n na 3 poloviny konverguje. Tato řada je konvergentní varianta řady suma n od 1 do nekonečna z rozlomku druhá odmocnost n plus 1 minus druhá odmocnost n to celé lomeno n. Proto podle části A srovnávacího kritéria řada suma n od 1 do nekonečna ze zlomku druhá odmocnina z n plus 1 minus druhá odmocnina z n to celé lomeno n konverguje. Přátelé, děkuji vám za pozornost.